Zdeněk Tůma krůček po krůčku stoupá pořadím. Dnes je to o příčku výš, tedy 10. místo. Díky čemu? Ještě se neštudoval výsledky detailně, nevím, jak jsou na tom soupeři a jaký je časový odstup, ale dneska jsem se snažil jet, co mi mašina dovolila, jo, takže se to jednu příčku vytáhlo. Etapa byla prakticky plná písku a dun. Jo. Ze začátku byly pískové cesty plus malý duny a pak posledních 50 km duny vejšky velikosti 2, takže prakticky celá etapa písková. Tak co se týká navigace, tak dneska to šlo bez problémů. Byl tam jeden moment, co mě čtyřkolka se snažila vykopnout, akorát jsem to drobec předpovídal, když jsem viděl tu vlnu vysokou, na kterou jsem najížděl docela rychle, takže jsem to ustál. Jo, ale bylo to taky docela nepříjemný. Dnes 800 km, co únava? Ne, nejhorší je vždycky ty přejezdy ráno a teď večer je na nich pěkná zima, jo, takže to nejvíc toho člověka asi deprimuje, protože v etapě se zahřeje tím, jak jede prostě v terénu, tam je to v pohodě, ale ty přejezdy, to je šílený. Dnes měla být maratonská etapa, dneska měl Zdeněk Tůma ostatní závodníci spát v bivaku, který je bohužel pod vodou. Dešť udělal radost Zdeňkovi Tůmovi nebo ne? Jo, já jsem rád, že nemusíme spát někde sami ve stanu a nevím, jak by to dopadlo, ale jo, jsem rád, že jsem tady s týmem.